ter 20 hectares. Vai, vai. Vai, vai, vai. Pode ser de acharo.
Okay. Notte. Thank you.
Out. Prestato,
A ty co tam chytáš? Na ty, soustřed se. Na ty, soustřed se. Thank you.
No, podávej, na ty jsi pokazila. Šup. No tam, co to bylo?
No, soustřed se. Moc, moc. Thank you.
No, vidíš. To neber. Jarku Míček. Oh.
Natálko. Na ty. Soustřiď se. Na to. Super. Super. Soustřiď se.
Super, pojď. Ale když. Dávaj za sebe, Natál. Ano, tam. Dobrý, pojď, jedem, pojď.